30 let po sametové revoluci pomalu blednou vzpomínky na to, jak to vypadalo za vlády jedné strany v Československu. A pro tu nejmladší generaci to už jsou jenom často příběhy z učebnic dějepisu. Jak by ale takového běžného studenta zasáhl návrat do dob dávno minulých? Co myslíte, popustili jsme uzdu fantazii příliš? Na první pohled by naše životy mohly vypadat stejně, možná s lehkým estetickým zpožděním, ale technologický pokrok by samozřejmě nikdo nezastavil. Ale co třeba svobodné šíření informací a názorů, které nejsou v souladu s oficiální linií strany? Zapomeňte na dohadování na internetu. Nepohodlné názory a podezřelé aktivity by zřejmě byly potlačeny v reálném světě a hned v zárodku. Uklidnit se a zahnat splíny shoppingem? Oblíbené kratochvíli dnešní konzumní společnosti jste se samozřejmě mohli věnovat i za minulého režimu. Ovšem to provedení bylo trochu jiné. O některém zboží jste ani neměli ponětí, že existuje. Některé bylo dostupné jen pro skupinu vyvolených. Ostatním tak nezbylo, než se uchýlit k nejrůznějším úskokům, podpultovému prodeji, anebo sebrat odvahu a zkusit štěstí na často tolerovaném černém trhu. Ovšem i z toho mohl být velký problém. Krátka, možností by zřejmě ubylo. Ne. Ne. A nakonec bychom si nevybírali mezi tím, co chceme, ale jen mezi tím, co můžeme. Hlavní heslo, neprovokuj, nevybočuj. Jinak se tvůj život změní během okamžiku. Dělé oko státní bezpečnosti by už samo rozhodlo, kde jste se provinili proti psaným i nepsaným pravidlům chování socialistické společnosti. A prostor pro domáhání se spravedlnosti by asi nebyl nijak zvlášť velký. Taky jste si zvykli na levné letenky nebo jízdenky doslova do celého světa? I to je výdobytek moderní doby. Ale i tady chtěl mít stát rozhodující slovo. Svobodné cestování obvykle totalitám příliš nevoní. A tak by se mohlo velmi snadno přihodit, že pro většinu z nás by byl svět přece jen o poznání menší. Zkrátka, nebyla by to asi příliš velká zábava. Ostatně i tu zábavu se režim snažil mít vždycky pod kontrolou. Zakázaná literatura ale byla vždy doplněná tou velmi jasně doporučenou. Výběr by byl ovšem výrazně užší i v jiných oblastech, třeba hudba. I tady by vám ovšem stát doručil nezávadnou alternativu. A tak zatímco dnes považujeme za přirozené, že si vybíráme jen to, co nás skutečně baví a s čím doopravdy chceme trávit svůj čas, před 30 lety by to byl stát, který by rozhodoval, co je pro nás dobré. Ale na druhou stranu, nebylo by pěkné vždycky přesně vědět, komu fandit a kdo je tím skutečným, nefalšovaným a opravdickým hrdinou? Asi ne.